Představujeme vám projekt s názvem Gule, který je zkratkou vystihující jeho podstatu. Znamená totiž gastronomie umožňující lidem existovat. Jedná se o sociální podnik, jehož posláním je vytváření pracovních příležitostí pro osoby se zdravotním znevýhodněním. Dobrý den, jmenuji se Martin Balaty a jsem autorem projektu Gule. Gastronomie umožňující lidem existovat. Rádi bychom provozem food trucku prolomili pomyslnou bariéru mezi zaměstnavateli a zdravotně znevýhodněnými a potvrdili, že tyto lidé nemají specifické potřeby, pouze specifickou cestu, jak je naplňují. V rámci kampaně s názvem Handicap, no a co? My na to máme gule? Chtějí poukázat na skutečnost, že i člověk s handicapem je schopen kvalitního pracovního výkonu. Není třeba mu vytvářet speciální pracovní podmínky a neustále na jeho činnost dohlížet. Zaměstnanci pracují bez jakékoliv segregace na pozici obsluha food trucku. Jejich hlavní pracovní náplní je příprava tvarohových minikoblížků, kávy, mléčných šejků a komunikace se zákazníkem. Tento projekt byl realizován za přispění pražského magistrátu prostřednictvím operačního programu Praha Pol růstu České republiky.